Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je někdejší, dnes už musím říct, bývalý kandidát na prezidenta Josef Skála, ale my tady máme veliký problém, protože se nám nedaří spojení. Tak slyšíme se, Josefe? Slyšíme se, ty mě slyšíš taky dobře? Ano, já tě slyším perfektně. Takže... Výborně, já se zapojím radši do zdi, aby mi nevyšla baterka a můžeme vysílat dobře. Tak v té přestávce bychom to zkusili nějakým způsobem. Ano, já to napravím snad. No. Jedná se o to, že v podstatě by nemohli lidi pokládat otázky, že jo? Já vím, a ty to máš takhle propojit. Já myslím, že na tu čtvrthodinu to nějak s pomocí přátel vládnu. Dobře. Takže v první řadě, když už jsme tady u toho, tak já jsem si to taky zapojil radši ten telefon do zabíječky, aby mi to nechcíplo. Já jsem udělal to samý, ano. Jasný. Josefe, jak by si zhodnotil tvoji prezidentskou kandidaturu? Já to vemu nejdřív tak, jak jsem to viděl já. Tvoje vystoupení na všech těch demonstracích a veřejných vystoupeních u Petra Bureše, tak ty byly skvělé. Ty si tam jasně říkal to, co jsi chtěl, a bylo to jasné, stručné, fundované. Ovšem, zdálo se mi, že tam není velká podpora tvý rodní strany, protože vy jste pořád ještě nejsilnější členská základna strana a aby se tam nesehnalo 50 tisíc podpisů, kdyby se do toho zapojilo víc lidí, tak se mi to nechce ani věřit. Jak to vidíš, prosím tě, jak to vlastně bylo? Vladimíre, já jsem si tu kampaň užil, byla to dřina, setkal jsem se s spoustou zajímavých lidí velmi širokého názorového spektra a pochopil jsem, že hrát věci v dobrém slova smyslu po široké vlastenecké základně je mimořádně perspektivní a budu na to navazovat bez ohledu na to, jak to dopadlo. Ale k tvojí otázce, která míří k, řekl bych, k rubu toho všeho, chci zdůraznit zhruba následující. I uvnitř Komunistické strany Čech a Moravy jsou dnes a stále skvělí lidé, kteří vložili i v tomto případě neuvěřitelné úsilí do toho, abychom obstáli. Ty se znáš osobně s Mirkem Suchopárem, to je vynikající prostě parťák, který přestože žije mimo Prahu, žije v Příbrami, kde přeci jenom ta populace není tak velká, tak pozbíral téměř 2000 podpisů sám. Ten je skvělý. Gigantický výkon, opravdu. Trumfla ho v podstatě jenom Monika Kotková, žena plná energie tady u nás v Praze. Představ si, to je prodavačka květin na IP Pavlova. To je ta prodejna non-stop a Monika, protože nelehké existenční situaci, tak bere hlavně ty noční směny, to pro ženskou to není žádná legrace. To není. A představ si, že ona, přestože má otočený v podstatě režim dne a spí často přes den a nikoli v noci, tak pozbírala asi 3200 a něco ještě podpisů. To je úžasné. Já se prostě klaním před takovýma lidma. Já jsem té Monice nestačil dodnes vnutit ani jednu jedinou korunu, přestože vím, že s tím má prostě i náklady. Ona je natolik obětavá, že když se ozve babička ze Šumavy, že neví, jak to zařídit, tak Monika vyprávím tomu, že si po desáté vezme do obálku, napíše na ní adresu té babičky, do té vloží ten podpisový arch, vloží tam také menší obálku, kde nadepíše svoje jméno a adresu, nalepí na to známku, aby ta babička to jenom podepsala a dala pošťákovi, nebo to někdo hodil do schránky prostě a tak. Takhle ta Monika pozbírala 3200 podpisů. A pak jsou síly a lidé konkrétní, kteří prostě neunesli ten fakt, že v soutěži o to, kdo má kandidovat, jsem to byl já, kdo nakonec porazil Vojtěcha Filipa, muže, který vedl stranu asi 17 let, a o 16, a dvě ku jedné, což chápu, že pro něj bylo jaksi nepříjemné. A to jsou lidé, kteří nedokážou se chovat konstruktivně ani, prostě neumějí prohrát, neumějí se chovat kolektivně ve chvíli, kdy jde to strašně moc. Teď KSČM vypadla z parlamentu poprvé v dějinách, výjimkou samozřejmě protektorátu. A my jsme do toho šli právě proto, že už jsme ztratili parlamentní pozici
abychom se dostali do těch půtek, které teprve teď začnou v televizích a v velkých rozhlasových stanicích, a abychom tu jaksi čelili té demagogii na podporu pěti demolice a vnášeli do té diskuze skutečné národní a sociální priority, abych tak řekl, v dobrém házeli vidle do celého toho, celé té maškarády, která lidem vnucuje naprosto nepřijatelné cíle a tak dále, kašulíruje všelijakými výmluvami, nadávkami a tak dále. Já jsem se na to velmi těšil. A bohužel jsme nepozbírali prostě ty podpisy. Říkám, jsou okresy, které se zachovaly skvěle, je jich tak zhruba do 10. A pak jsou okresy, víš, třeba taková Praha 7, tam sídlí dvě takové ženy, které jsou velmi, mají velmi blízko Vojtěchu Filipovi. No a ty se rozhodli, že to prostě zablokují natolik, že Praha 7 odevzdala jeden jediný podpis. Jeden prostě. Jo. Podobně je to v některých jihočeských okresech, tam si dokážeš jaksi dovodit tu spojitost. Je to sebevražedná práce, nebo sebevražedná, ale práce, co se ani prací nedá nazvat. Já myslím, že si ti lidé uvědomí, že si řežou větev pod vlastním zadkem. Jo, protože většina z nich je závislá na tom chodu strany tak či onak, a že by jako vstupovali někde do veřejného prostoru jako samostatné osobnosti, respektované někým ještě jiným a tak dále, tak to jim vesměs nehrozí. Takže čím méně bude tu stranu někde vidět, čím méně bude někde zastoupena, čím menší bude mít šanci se projevit někde v masových médiích, no tak samozřejmě bude se propadat kamsi za politická humna. A tihle lidé budou naprosto bezvýznamní a nikdo je nebude už potřebovat. Vůbec nikdo je nebude potřebovat. A oni na tom systematicky pracují. To je tak neuvěřitelný ztráta půdu sebezáchovy, že já jsem se na to koukal a tak zvláštní hořkost občas se střídala s takovým homerským chechtotem. Jsem říkal, proboha, jak může být někdo takhle hloupej. No ale bohužel jsou takový. Mně to připadalo, Pepo, a teď se na mě nezlob, mluvím o tvé rodné straně, že to křídlo toho Vojtěcha Filipa, které je velmi silné, protože já jsem přesvědčený, že on to je a jeho lidé, kteří tahají za nitky toho vedení KSČ, KSČM tedy, abych byl přesný, takže oni evidentně, viditelně a úmyslně tvoji snahu prosadit se a sebrat 50 tisíc podpisů sabotovali. To byla sabotáž uvnitř strany. Mně to připadá, že tito sabotující, a já si nemůžu pomoct, mně to připadá, že to je ze strany právě Vojtěcha Filipa, možná se pletu, ale také to já to vidím, tak, že nepřenesli přes srdce, že ty, který si byl velmi důstojným soupeřem v několika volbách o předsedu strany, by si byl teďka všude v televizi a byl by si v těch debatách a mohl by si prezentovat své názory a své postoje, tak za prvé a za druhé trošičku lišící se přístupy k ostatním politickým subjektům, tak oni to neunesli, to jejich ego jim to nedovolilo a tak dělali všechno proto, aby si zkrátka ty hlasy nezískal. Je to pro mě nepochopitelný. Tak Vladimíre, Vojtěch Filip není sám, kdo patří do téhle party, on je obklopen podobnými týpky. Ano, já vím. Jako mají, je to taková chapadla, která jsou prorostlá tou partají, to je pravda. Jsou lidé, kteří přicházejí na to postupně, že to bylo špatně, ale ty máš pravdu v tom, že někteří z nich, a předpokládám, že i o těch sám, uvažují zhruba následujícím způsobem, že když jsme to teda dovedli od 41 poslanců v roce, s nimiž to převzal Vojtěch Filip v roce 2005, to vedení strany, tehdy měla strana 6 europoslanců a 3 senátory. A když Vojtěch Filip odcházel, tak jsme měli akorát jednu Kateřinu Konečnou v europarlamentu a jinak nic. Tak dovedu si představit, že někdo může mít motiv takový, že tak nechtě to je ještě horší, aby lidi nakonec si řekli, no jo, to ještě tenkrát, to ještě bylo pořád lepší než teď. Jestli někdo uvažuje tímhle způsobem, tak ho teda musím hluboce politovat, protože stát se to mě, tak nad sebou zvracím u zrcadla prostě den a noc. A je pravda, že Vojtěch Filip, když byl u Jany Bobošíkové, tak ona se ho zeptala, koho bude volit. A on prohlásil, že Alenku Vitáskovou.
A paní Bobošíková se tak si podivila a říká, počkejte, ale vy přeci máte svého kandidáta. A on jí na to řekl, že pokud si ten kandidát nepozbírá 50 tisíc podpisů, tak to bude názorný doklad toho, že volba toho kandidáta byla provedena špatně. Tak tady si myslím, že všechno je v vlastníkově kapce Rosy, že není třeba už nic jak interpretovat, vykládat. Tady je to prostě rád. Tady je to daný přesně tak. A jestli jsem tomu dobře rozuměl, tak ty jsi svedl další souboj s Vojtěchem Filipem, nesčíslně některý, o nominaci na kandidáta na prezidenta za KSČM. On se taky snažil tam prosadit se jako kandidát na prezidenta, je to tak? Ano, on prohrál 2-1 téměř se mnou. To hlasování proběhlo někdy na sklonku ledna a on velmi chtěl vlastně jako mě porazit. A to hlasování dopadlo téměř 2-1, jo, tam asi o jeden hlas rozdíl toho poměru 2-1, což chápu, že pro něj muselo být velmi trýznivé. Tak to už chápu tedy všechno. Já jsem tohle ten fakt nevěděl, to jsem se teďka teprve jako v podstatě vydedukoval z toho, co jsi říkal. Tak tady je už naprosto jasné, protože já vím, hovoříme spolu už tady v rádiu hodně dlouho a známe se, tak tam je dlouhodobý část komunistické strany, která fandí Josefu Skálovi, a větší část, protože tam byla moc, tam byly peníze, ještě když byl v parlamentu, tak fandila nebo podporovala Vojtěcha Filipa, a přesně tato část bojkotovala a sabotovala tvoji kandidaturu, to znamená sbírání podpisů. Myslím si to dobře, anebo se mýlím? V principu to tak je, i když někde došlo k posunu, a ten posun přinesl i pozoruhodné, řekl bych, střípky do mozaiky. Já řeknu jednu epizodu, která možná někoho vyděsí. Jak se v rámci té kampaně před volbami projížděl republiku a tež jsem byl v Třebíči. A to je město s velkou komunistickou tradicí, tam tu pocházel Bohumír Šmeral, ale taky například Antonín Kalina, muž, který zachránil téměř 1000 dětí v Buchenwaldu, podle některých svědectví dokonce asi 1200 a tak dále. A vedení třebíčské organizace KSČM dlouhodobě bylo na straně Vojtěcha Filipa a jeho spojenců a bývali jsme v minulosti v docela ostrých střetech z toho. Často docela opravdu jako vyhrocených na nože, ale velmi ostrých. A teď přišli přátelé k velkému poznání, že se prostě mýlili, a když jsem v té Třebíči byl, tak muž, který léta zasedal výkonné výboru UV a tak dále, tak mi říká, no, já ti musím povědět jednu smutnou zprávu. No jako, no, když jsme tu uvažovali, sestavovali kandidátku před posledními sněmovními volbami, tak se velmi trál do té kandidátky Pavel Kováčik. A my jsme mu říkali, Pavle, to ne, to jako, jsme se přeci dohodli, že jsi byl v roce 2017 naposledy a že už tady nebudeš. A on za každou cenu tam chtěl být. Nedostal se tam. A tenhle ten můj kolega mi říká, jestli tuším, kdo všechno za něj chodil jako rodovat. Já vám, jak já to mám vědět. Tak on říká, no tak přišel místní šéf sociální demokracie, Budiš. Mě vykládat, že musí vydat Kováčika na kandidátku. No a to ještě bych Budiš překousal. A dej, kdo byl ten druhý? Já pan o tom nemám tušení. On říká, Miloš Vystrčil, Tchajvanec. Já jsem se štípal do tváří. To a říkám, počkej, ty si děláš legraci. To není možný, jako, že by jako Tchajvanec chodil agitovat za našeho letitého šéfa parlamentního klubu. A on mě ujistil, že tomu tak je. Vladimír, po informacích tohoto kalibru už se nedivíš v podstatě vůbec ničemu. Teda přestávám se divit a řeknu ti tady něco, co jsem zatím ještě v rádiu neřekl. Ty to víš a já se tím nějak netajím, já jsem za minulého režimu proti komunistům bojoval, protože se na mě podepsali předchůdci vaši, jo? Já tě nesrovnávám současné komunisty s těmi v 50. letech, podepsali se na celé mé rodině, tátou počínaje, babičkou konče, i měl jsem to i já složitější a nikdy bych neřekl, že se budu přátelit s vrcholným komunistou. Ty jsi mi přesvědčil o tom, že i to, co jsem dříve nevěřil, že i mezi komunisty jsou slušní lidé,
kteří mají, řekl bych, normální lidské názory a na postoje, jsou čestní, a změnil jsem názor především kvůli tobě, protože já jsem se setkal ještě s jinými členy komunistů, ani včetně Kateřiny Komunečné, ale teďka řeknu svůj pocit, možná se pletu, ale kdyby ty si nevystupoval tam, kde jsem se seznámil, a kdyby ty si nebyl takový, jaký jsi, tak by se komunisti ke mně do rádia vůbec nedostali. Kvůli tobě jsem došel k rozhodnutí, že komunistická strana, která se odrodila od toho, co tady 100 let hlásala, odrodila se, takže má šanci na restart nebo na obnovu, pokud by v čele měla lidi tvého ražení, Petra Bureše a dalších, pana Schönfelda. A tak jsem si říkal, že levice, taková ta správná levice, která by bránila ty nejchudší vrstvy obyvatel, které jsou nejvíc vydírané za každého režimu, tak že má právo na to, aby v tom parlamentu byla a že je nutnost, aby tam byla takováhle strana. Bohužel ta část těch komunistů okolo Vojtěcha Filipa a spol, tak ty by zřejmě neunesli, kdyby ty si, nedej bože, uspěl a dostal si se třeba do druhého kola prezidentských voleb. No to by snad ranila mrtvice. A proto se tě ptám, Josefe, komunistická strana dost podepsala. Nezvažuješ, takhle, dala ti hodně, ale taky ti hodně vzala, v současné době teda, myslím. Nezvažuješ o změně trikotu? Nejseš první, kdo se mě na to ptá, Vladimíre. A já si myslím, že, a říkám se to i klukům z vedení SPD třeba, že by to lidi nevzali jako věrohodný krok. Asi že prostě, by si řekli, že jdu na starý kolena za nějakou kariérou, hlava nehlava. A chtě nechtě by prostě mě, neříkám, že by mě všichni odsoudili, ale určitě bych to bylo hodnoceno velmi rozporuplně. To za prvé. A za druhé, ty jsi před chvilkou uvedl argumenty, Vladimíre, které jsou stále platné a budou platnější ještě víc. Tato země, a nejenom tato země, bude potřebovat skutečnou, svižnou, nepančovanou, nefalšovanou levici. Bez ní bude na tom ještě mnohem hůř. A to není, já jsem to říkal teď na semináři odborném v Roudnici, kde seděl Ivan David Kousíček vedle mě. Jestliže my se znovu pokusíme chytit druhý dech a stát se součástí mnohem širšího seskupení a tak dále a vrátit se do reálné politiky, tak to není žádný konkurenční projekt vůči ostatním opozičním silám. V tom právě já chci být úplně jiný a budu na tom trvat. Ty víš, já jsem nikdy nepřizvukoval žvástům o xenofobech. Já vím, ano. Tyhle ty blbosti prostě. A musím ocenit, že i vlastně téměř všichni snad z SPD mi to vlastně vraceli i taky v celku konstruktivním přístupem k mojí osobě. Tež jsem nezaznamenal, že by mě nějak ostouzeli někde nebo něco na ten způsob. A tak to má být prostě. A my se musíme vrátit do jako levice. SPD má specifickou roli, to není levice, to je jaksi hnutí trošku jiného charakteru a má svoji roli, svoji legitimní roli, oprávněnou roli, která by měla i nadále prostě trvat naší politice a dobře, že tu roli hraje. A vedle toho tam musí být ještě levicovější prostě subjekt, který bude dělat to, co ty si říkal, a krom toho bude do toho vnášet neustále poznání, proč řada věcí už za kapitalismu řešení nemá. Proč je třeba je řešit jedině směrem ke hranicím kapitalismu. To je umění prostě radikálně levicové politiky, které se z postupu KSČM vytrotilo téměř úplně. Ano, úplně. A já mám, jak jsem prošel životem spoustou, řekl bych, fází a příležitostí, které mi do mě investovali, abych tam řekl určitý potenciál, snad to nevyzní hloupě. Já bych ho rád ještě, než dostanu nějakého Alzheimera či něco na ten způsob, já bych ho rád vrátil lidem, kteří si to zaslouží. A musím ti říct, že tak, jak jsem projížděl zemi, už se trošku opakuju, pochopil jsem, že hlad po takové nabídce narůstá exponenciálně. Opravdu lidé, zejména mimo Prahu, prostě, kteří jsou tísněni
energetickým cenovým terorem, růstem cen potravin, spoustou jiných, řekl bych, různých jaksi jevů a trendů, že čekají na nabídku tohoto typu. A já udělám všechno pro to, abychom ji znovu, abych tak řekl, sformovali, dali dohromady a vyrazili s ní do politického střetu. Čili já si myslím, že to je moje role, tím spíš, že mě není 20, no tak teď se převlíkat jako do nějakého jiného kabátu. Na poslední chvíli to by bylo trošku legrační. Ano, asi máš pravdu, ale mě to napadlo jako každýho člověka, protože si myslím, že ty seš právě ten typ, který v té politice by měl být co platný. Ale na druhou stranu, Josefe, teď se budeme bavit o věci, o kterých jsi se nechtěl bavit během tvé kampaně při sbírání podpisů. Já jsem to respektoval, ale domnívám se, že to byla velká taktická chyba, Pepo. Ty jsi se nechtěl bavit o tom, že jakmile krátce potom, co jsi ohlásil svou kandidaturu na prezidenta jako kandidát nominovaný KSČM, tak se ozvalo takové to jedno ministerstvo, co bydlí v takové té kachlikárně a visel tam ta ukrajinská vlajka a ještě vedle toho visel Putin v tom pytli. A začalo proti tobě, proti spisovateli Jiřímu Šifrinovi a proti mně vést stíhání. Já to kvalifikoval jako politický proces. Není to nic jiného než politický proces, můžeme se o tom pobavit. Ale já se domnívám, že kdyby si o tomto politickém stíhání na těch demonstracích hovořil, kdyby si hovořil, že to je jenom za účelem tvého umlčení, a nejenom tvého, ale i mého a Jiřího Šifrina, tak by ti to možná, a je to můj dojem jenom, a proto se ptám, možná přineslo mnohem více hlasů, než si získal. Nemyslíš? Vladimíre, já se zpožděním, bohužel, napravit se to nedá, s tebou musím souhlasit. A dokonce článek, který vyšel o tom pronásledování našem politickém v naší pravdě v pátek, tento tak říká, ten říká, že přeci dvě věci byly načasovány naprosto hanebně. První říkáš správně, pořád vysílám 2. července 2020. Půl druhého roku nikomu vůbec nevadil. Ano. Jo, nic se nedělo. Pořád, jak jsem si přečetl z tvých zdrojů, měl spoustu kladných ohlasů jim následujícím jaksi období a lajků a tak dále. Pokud vím, neměl jeden jediný negativní ohlas. Ano, ano, to dokonce přiznali ty vyšetřovatelé z tého národní centrály, že to nemělo jediný záporný ohlas. Protože vzpomeneš si, my všichni a já možná ještě víc, jsme vyzývali, my jsme říkali, my jsme nepřišli hlásit nějaký dogma. My jsme prostě přišli s novými podněty do diskuze, která má být vedena na odborné úrovni a vyzvali jsme k ní i jaksi publikum tvé rozhlasové stanice. Lidé tam nějak zareagovali v té diskuzi, ale že by dál někdo jako nepolemizoval s námi, nevím, jestli ty si zaznamenal nějaké polemiky, já tady ne. Ne, ne, ne. Celé toho půl druhého roku nepřišla jedna jediná kritická výhrada. Když bylo oznámeno na sklonku ledna, že jsem já kandidátem na hrad, no tak najednou jsme byli pozváni během pár dní k podání vysvětlení a rozjela se celá ta mašinérie, máš pravdu. Zvláštní, to jsem ti možná nikdy neříkal, nebo jsi z toho možná všiml ty. Dokonce obvinění bylo datováno dnem Hitlerových narozenin. Ano, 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 to jsem si všimnul. Jako, tak, symboliku. To zřejmě byla náhoda, no nicméně. No a všem i závěrečná fáze celou tu politickou objednávku jako zjevila v celé nahotě. Já jsem ti to možná nevyprávěl. 8. listopadu přeci byl poslední den, kdy bylo možné přinést na úřad státní těch 50 tisíc podpisů. A pár hodin před tou mezní hodinou mě volal redaktor Seznamu CZ. Ptal se mě, jestli mám ty podpisy a tak dále. Já jsem říkal, já vám dám za chvilku písemnou zprávu a toho tak vydržte. A on povídá, já bych měl ještě jednu otázku. Je pravda, že jste obžalován a tak dále? Já mu říkám, počkejte, jako, kde jste k tomu přišel? On říkal, no přímo ze státního zastupitelstva. No. Čili, a ten článek vyšel, to musel být připravený už předtím, který vycházel z toho státního zastupitelství. A
pár minut po tom telefonátu ten článek vyšel, ten se nedal napsat za půl hodiny nebo za 4 hodiny. Čili celá ta maškarána byla připravená, oni čekali jenom a dokážu si představit, že ten článek byl připraven i pro případ, že já bych mu řekl, že těch 50 tisíc podpisů mám. Tím spíš by ho asi rozbejčili. Ano, ano. Jako, jo, prostě. Nechť posoudí orgány činné a tak dále, zda je v pravomoci, zda má vůbec právo státní zastupitelství si najímat nebo prostě organizovat nebo dopouštět minimálně takové pozoruhodné úniky informací, jakému prostě došlo toho 8. listopadu. Jo, čili tady ta politické, to politické pozadí je samozřejmě nahaté zcela bezmezně. Ty máš pravdu, že já, v tom článku to tak bylo i řečeno, že sotva se potom divit všem těm lidem, kteří mají Josefu Skálovi za zlé, že tu zprávu o tom, že je trestně, že je kriminalizoval za to, že něco řekl v pořadu o událostech starých 80 let a nedopustil se žádného popírání ani schvalování a genocid ani ničeho na ten způsob, že kdybychom to řekli, kdybychom porušili závazek, který ty si musel podepsat, taky předpokládám na policii, to znamená, že nebudeš nějak komentovat veřejně činnost těch orgánů, které to šetří a stíhají, no tak já bych asi sehnal 100 tisíce podpisů. Ano, to si myslím, že máš pravdu. Zachoval jsem se příliš férově a čestně. To je asi poučení do budoucna, že dneska být čestný a férový se prostě nevyplácí. Člověk to tím trestá akorát sám sebe. Tak nevím, jako, jaké závěry z toho vyvodím v této konkrétní kauze, ale je to trpké poznání, souhlasím s tebou. Tak já jsem tam, když jsem odcházel z toho výslechu, tak jsem taky musel podepsat mlčenlivost. A jinak by mě nemuseli taky pustit a mohli by mě šoupnout do vazby. Takže jsem jim to podepsal. Ale když jsem odcházel mezi dveřma, tak jsem řekl, pánové, já o tom všem budu mluvit v rádiu, ať to slyší všichni, kdo nás poslouchají. No počkejte, vy to chcete prezentovat, já povídám, já jsem... Mám svoje vlastní studio v rádiu, které patří taky mně a já to budu říkat. A dokonce jsem všechny materiály, které jsem obdržel, přečetl doslova tak, jak jsem je dostal. A říkal jsem si, tak ať mě teda zavřou, protože tady jsou další naši vysílatelé, další naši redaktoři, kteří by o tom informovali veřejnost. Takže já jsem o tom mluvil veřejně. A dokonce jsem to četl, dokonce jsem četl i to, co mi napsali z Ministerstva spravedlnosti, když v podstatě zamítli to množství žádostí o milost, které tam došlo, protože prezident republiky vydal výnos v roce 2013, že bude dávat milosti jenom smrtelně nemocným nebo nevylečitelně nemocným za menší tresty. Jo, takže já samozřejmě stáří se jako smrtelná nemoc označovat nedá, i když je. Jo, i to jsem přečetl tady v rádiu, protože já se tvrdím jednu věc, že jenom otevřená pravdomluvná společnost má šanci se z tohohle toho hnoje, do kterého nás ta pětidemonice dostává, tak se dostaneme. Bychom se dostali. A já jsem opravdu přesvědčen, že oni nedržejí slovo. Pepo, představ, jak je možné, že dostává novináři informaci se živých, otevřených případů? Ne, tak to máš svatou pravdu. To je, kdo jiný má dodržovat přísně zákon a normy všeho druhu, než dozorující státní zastupce a zastupitelství. No a to dají novinářům. Já nechci ani spekulovat o tom, jestli jako to bylo nezištně provedeno, nebo jak to teda bylo provedeno. Jo? Člověka napadají různé věci. Já z jiných, to chci zdůraznit, jiných kauz vím, že si novináři dají zaplatit za podobné kroky a že si dá zaplatit i pracovníci justice a tak dále. Konec konců paní Marie Benešová hovořila o justiční mafii už dávno a uváděla celou řadu otřesných případů. Takže to není nic nového a já, protože mám mezi právníky vzadu přátel, tak od nich slýchám někdy epizody naprosto
naprosto brachiálních rozměrů. To opravdu jako, to je něco šíleného, co se děje. A navíc v tom článku, který si citoval, že jsem ho taky čet samozřejmě, a tady se přiznáme před posluchači, že jsme si okamžitě volali, jakmile to vyšlo, no jistě, no, tak jistě. Je to logické, tak tam se dokonce uvádělo, že spolek, který je mimo jiné Svobodné rádio, který je mimo jiné také obžalován, tak že dostal v tom návrhu o dohodě viny a trestu, k tomu se ještě dostaneme, tak že dostal 30 000 pokuty. Ale oni, to zastupitelství státní, které tohleto navrhuje, tu dohodu o vině a trestu bez soudního jednání, tak by to mělo ze zákona napsat na datovou schránku spolků, který ze zákona máme zřízený. Tu zřízenou, tu datovou schránku. My jsme se tam dívali, Soňa Zikmundová se tam dívala opakovaně před i po a do dnešního dne jsme do datové schránky žádnou pokutu 30 000 neobdrželi. I když jsme podali odpor teda. Jak to teda a kde to vzali ti novináři z toho, já nevím, kdo to tam psal, já si ty jména nepamatuju, ale je to žumpa opravdu, tím se znám zprávy. Zeptám se tě, Pepo, jak je to možný, kde to vzali, to si vymysleli? Protože my jsme to oficiálně nedostali, ani náš právní zástupce nám to neřekl. Tak já si dokážu představit kombinace roztodivné. Za seznamem jsou taksi nejen Lukačevič a Porybný, ale také chlapci od Děrdě Soroše, že? Ano, ano, samozřejmě. Kteří peněz mají habaději, protože si je tisknou jisté za oceánské velmoci, nekryté ani vůbec ničím. A já si dokážu představit, že jejich akční rádius při práci s aparátem, záměrně budu používat do široka pojmu, třeba státního zastupitelství, že to je poměrně snadná práce, že to jako dokážu si představit, na co. Nebudu to záměrně rozvádět dál konkrétně, protože nač bych se měl soudit ještě jednou s někým, kdo si nezaslouží asi ani příliš, abych já mu dával šanci, že bude hájit svoji nějakou morální integritu. Takže takhle nějak, no, je to všechno takto provázáno, abych nepoužíval silnějších slov. A svědčí to o tom, co říkala jak paní Marie Benešová, tak spousta jiných lidí. Já jsem byl v parlamentu, když Jirka Kobza s Alenou Vitáskovou pořádali, asi si o tom slyšeli, to asi 2 roky. Velmi povedený seminář, 20 nás tam referovalo o tom, jestli jsme ještě vůbec právní stát. Nejsme. No a tam ten seminář vyzněl naprosto katastrofálně. Tam nebyl jediný příspěvek, který by nějak si troufal tvrdit, že snad ještě směřujeme víc k nějakému právnímu státu. Naopak, jeden za druhým rozbíjeli tento mýtus způsobem, který opravdu byl velmi, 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 velmi nearomatický a velmi znepokojivý. Takže asi tak. No. Pepo, všimli jsi si ještě jedné věci. Když jsme my, ty jsi tam zmínil, že jsme ten pořad o té Katyni měli 2. července 2020. V té době tady byla vláda Andreje Babiše a ministr vnitra byl taky velmi, velmi povedený týpek Hamáček, Jan Hamáček. Ale za dobu vlády Andreje Babiše a působení na vnitru Hamáčka se vůbec nedělo to, co se děje teď od nástupu Rakušana do této funkce. Nikdo nás tehdy nevyslýchal, nežaloval, nedával podněty, nikdo nás nehnal před soudy, a nejenom nás, myslím nás, alternativu a opozici. Všechno se to změnilo nástupem 5demolice a všechno se to změnilo nástupem Rakušana. My jsme zjišťovali, odkud, protože já nevím, jestli jsi si to zjišťoval, jestli jsi se na to ptal. Já jsem byl u těch výslechů víckrát, protože já jsem byl ještě u dalších kriminálek, nejenom na té úsedně, tak já jsem byl ještě vyslýchán v Brandejse a Nakladně. A tam jsem se ptal, na jaký poput, respektive bylo to na návrh mého právního zástupce, na návrh lidí.
jo, že tam si lidi stěžovali. No ale protože právní zástupce má právo požadovat k výslechu tyto oznamovatele, tak o to náš právní zástupce, jak na té ústřední centrále, tam na tom Perštíně, na tom protiteroristickém, tak i na těch dalších kriminálkách, požadoval, aby dostal adresu a mohl obeslat k výslechu tyto lidi, co nás udali. Ani jeden z těch policajtů, s kterým jsme se bavili, neřekl nic jiného, než že to jako nemají a že to jsou anonymové a nevím co ještě. Nevyšlo to od lidí. My jsme pátrali a ten prvotní, kvůli čemu teď budeme stát u soudu, Pepo, vyšel z Prahy 7 od neexistující osoby z neexistující adresy, to jsme zjistili, takže to je jasné, že to vyšlo, kdo sídlí na Praze 7. Tak ministerstvo Kachlikárny a tam sídlí ten spolek šílenců, ty takzvaní bojovníci proti hybridním válkám, a tak tam je ten homosexuální pornoherec a tahle to celá ano, sestava. Ano. Takže tam odsud to nepochybně pochází. No jasný. Ale Pepo, tohle to všechno mělo v té tvé kampani zaznít. Máš bohužel pravdu, no. Už je to pryč. Ty seš moc korektní, opravdu. A teďka... tak už je to pryč, ale teďka se tě ptám na další věc. Přízně lidí, já teďka nepočítám pana Zítka, který údajně za 8 dní získal 50 tisíc podpisů. Uvidíme 25. To už je za 3 dny, kdy se mělo ministerstvo vnitra vydat ty konečné rezimé o těch kandidátech. Tak se zájem lidí, tak jak nám psali, dělil mezi tebe, paní Vitáskovou a později i u pana Bašty. Mezi pana Baštu. Co říkáš na to, že paní Vitásková prý údajně hned na začátku kampaně řekla, nemám důvod i nevěřit, že ona chce získat širokou podporu veřejnosti 100 000 hlasů a protože získala jenom 64 nebo 65 tisíc, tak se té kandidatury vzdala. No, já jsem z toho byl v podstatě šokován. Pepo, prosím tebe, jak ty si to vysvětluješ? Jenom tím, že nezískala těch 100 tisíc, které chtěla? Já jsem slyšel verzí několik, ale jsou z druhé ruky a nesluší se takhle tady nějak přetřásat. Já, až se s paní Alenkou potkám, tak se jí zeptám, připustme, že mi řekne třeba důvěrně víc, nevím, já s ním mám poměrně takový kolegiální přátelský, dá se říct, vztah, ale to, co ona říká, je pravda, že to potvrzuje její slova někdy z jara, kdy řekla, že potřebuje, že má už 50 tisíc podpisů, ale že má cíl dosáhnout 100 tisíc podpisů. Tehdy si nespomínám, že by to komentovala tak, že pokud je nesežené, takže odstoupí. Nicméně, že to jako její cíl je, to je pravda, že to říkala. Pak sehnala teda těch, jak říkáš, zase 65 tisíc a odstoupila s tím, že já jsem vyrozuměl dva argumenty od ní. První, že považuje těch 65 tisíc za nedostatečný mandát pro ten střed. A za druhé, že byla dohoda s jakýmisi sponzory, že pokud, že oni budou financovat nějakou významnou částku v milionech, tu kampaň dokonce snad desítkách milionů, tu kampaň za předpokladu, že sežene více než 100 tisíc podpisů. To znamená, že pokud je nesehnala, tak by neměla ono sponzorské zázemí. To zní poměrně jaksi racionálně, jestli to je tak přesně, nedokážu posoudit. Nicméně dovedu si představit, že to tak může být. Je to ovšem škoda, protože ten Jarda Bašta tam bude sám voják v poli, jo, a to je velká škoda. No tak bohužel to jako, s tím asi bohužel nic jako. Neděláme tak. Já jsem slyšel taky právě tuhletu verzi a slyšel jsem i další verzi, a já nebudu říkat od koho, ale je to konkrétní osoba, kterou i naši posluchači z mého vysílání znají, který tvrdil, že tam jsou dva aspekty. Za prvé, marketéři, kteří provozovali, dělali kampaň, tak vyhodnotili její šance
na umístění mezi prvními dvěma, to znamená do šance na dostání se do druhého kola, ve výši pouhých 5%. A to právě tenhle ten marketerský odhad těch odborníků, ten vedl k tomu, že ti sponzoři couvli od těch desítek milionů na tu kampaň, která by bývala tak stála. A druhý důvod je, a taky jsem se to dozvěděl z kuloárů, a uvidíme, jestli to je pravda, anebo ne. Pokud by se to nestalo, tak se tady veřejně paní Vitáskové omluvím. A to, že údajně neměla konkurovat, byl tam určitý tlak z Hradu, že by neměla konkurovat Andreji Babiši. A pokud Andrej Babiš opravdu vyhraje a stane se prezidentem, pak bude mít paní Vitásková zajištěné místo ve státní správě někde na Hradu. Takže takhle jsem to slyšel od lidí, já je nebudu jmenovat, ale znají je i naši posluchači ti lidé. A nebyl jeden, bylo jich víc. Tak, vyloučit nemohu, ale popravdě řečeno, já si nemyslím, že by hlasy, které v prvním kole by získala Alenka Vitásková, že by nějak ohrozili postup Andreje Babiše do druhého kola, to si nemyslím. Já si myslím, že Andrej Babiš by se i tak dostal do druhého kola a dokonce, že by fakt, že by Alena Vitásková prošla tím prvním kolem a získala nějaké hlasy a byla tady zviditelněná, že by i, řekl bych, zvýšil váhu jejího doporučení, aby lidé v druhém kole volili Andreje Babiše, než když ta Alena Vitásková vůbec to v té soutěži také není. To je moje taková, řekl bych, dedukce, která si myslím, že není daleko od pravdy, ale někdo mohl uvažovat jinak, já to neumím vyloučit, opravdu těžko to mohu komentovat. Každopádně, jak se díváš na to, že ona pohrdla hlasy 64 nebo 65 tisíc lidí, kteří s důvěrou ty svý hlasy, tedy ty podpisy dali? Já to vezmu s větší šířky, Vladimíre. Ty víš, že já jsem byl od počátku velmi hlasitým zastáncem toho, že všichni vlastenečtí kandidáti mají táhnout za jeden provaz a navzájem si pomáhat. Po všech stránkách s tím, že když kdo by z nás se dostal přes tu hranici 50 tisíc hlasů, tak podpisů, takže bychom se sešli před jakousi radou moudrých a tam bychom se poradili, kdo z nás má jít dál a tak dále. No, ale tohle se nestalo. Já jsem zůstal, jak si sám s tím povídám, až jsem s tím povídáním, až se mi někdy nesnad posmívali a říkali, proboha, proč jsi takový dobračísko, hloupý, když nikdy se nikdo na to nereaguje. No, je pravda, že takto se hlasy více méně podobného elektorátu jako roztříštili mezi Alenou Vitáskovou a mojí maličkost. No, to je pravda, no, že to jako tam to. A já musím konstatovat, že bohužel se nedařilo ani v praxi udělat to, čemu jsme vyzývali v závěrečné fázi, kdy byly ty velké demonstrace na Václavském náměstí a já jsem lidem, kteří pracovali pro jiné kandidáty vlastenecké, tak jsem třeba pro profesora Turánka a tak dále, tak jsem jo, pro generála Blažka, tak jsme byli dohodnuti, že budeme ty naše týmy, že budou sbírat podpisy pro všechny tři kandidáty. Jo? Jenomže jsem pak potom Václavské náměstí se procházel po té, co už jsem dostal slovo, tak jsem zhruzou zjistil, že zase ty pitomce za sebe děláme akorát my. Ano. To tam sbíráme i pro Turánka a Blažka. Když to vodí, jako když jsem se jí zeptal, těch jí na mě koukali jak rána z rána a netušili v podstatě, nebo to předstírali, že taková dohoda existuje. Z tohoto hlediska bohužel znovu jsme nedokázali spojit síly na té vlastenecké, tak by, frontě. No a teď jako následky jsou ty, že Jarda Bašta bude jediný, kdo se tam bude prát, což mu nezávidím, já mám Jardu rád jako člověka vzdělaného a tak dále. Snad se neurazí, když uslyší tyhle moje slova. On není zrovna jako televizní borec, není to jeho úplně parketa, těch takových přestřelkách, kdy je třeba velmi rychle reagovat. A tak, taky má Jarda už, řekněme, určité roky, já nevím, jak na tom budu, až budu v jeho věku. A opravdu se mu nechci nějak posmívat, to není míněno ve zlém. Já si myslím, že bude ve nesnadné situaci v té televizi, ale třeba z toho vyjde, jak si ceští téma dobře, tak držím mu palce. Tak co se týče jeho elánu, tak ti mohu říct zase
A to nemám od Jardy, on o tom sám nemluví, i když já se s ním znám velmi dlouho a jsme kamarádi. A tak teda s celou jeho rodinou, se ženou, ale to mám od jiných, takže v době, kdy tam SPD, kdy tam obstruovalo a mnohem mladší poslanci tam chodili na 2, na 3 hodiny si lehnout někam na karimatky do kanceláří, tak jediný, kdo tam vydržel celou tu dobu a kdo nešel si odpočinout, a neustále chodil k mikrofonu, byl Jarda Bašta, nejstarší z nich. Klobouk dolů. Já mám Jardu rád, to je člověk, ten teď nedávno udělal krok, který jako též mi zrovna nevoní s tím přijetím jako dvou zemí severských, no na to dobře, on na to má nějaký názor. Já kvůli tomu nebudu jeho nepřítel žádnej nebo nic na ten způsob. Já to považuji taky za chybu, ale on je to takový tvrdohlavec a říkal, jestliže jsem jednou kdysi hlasoval pro vstup České republiky jako člen vlády, tak nemůžu to též podepřít někomu jinému. Jo? Ale zase všechny jiné postoje má naprosto perfektní a když jsem se ho tady v rádiu ptal a bude tady počátkem prosince znova a počátkem ledna ještě jednou, tak jsem se ho ptal, jak by hlasoval při eventuálním přijetí Ukrajiny. No. A on říkal to by, že by byl zásadně proti. Tak to je cesta k válce, to je jasný velký. Přesně tak, takže takhle, ale jdeme, nebudeme se bavit o Jardovi Baštovi, když je to říkám velmi skvělý člověk, ale pojďme k tomu, co říkáš na to, že mně to připadá, záleží, teďka bych chtěl vědět tvůj názor, že generál Pavel byl takovým předskokanem, který měl strhnout to veřejné mínění na svou stranu, pak se na něj vytáhly ty svinstva, která on měl a která zatajoval a do čela se dostala údajně čistá Čaputová 2 a to jak svým výzorem, když už teda jsme u Slováku, tak jak svým výzorem, tak i chováním a tak i sponzory od Soreše, paní Nerudová. Jak se na tuhle tu dámu díváš? Tak je to pokus o čaputizaci české politiky se vším všudy, to je, mně se ten pojem čaputizace líbí. No ano. To je výstižný. Ona teda na rozdíl od té Čaputové ještě tak přečetla o trošku víc knížek a dělala tam jako tu hodnostářskou vysokoškolskou. Nicméně já jsem v životě od ní nečetl nikde, to možná moje chyba, nevím, nějaké vědecké dílo, které by mě zaujalo, nebo že by vůbec někdo mluvil o tom, že ona snad udělala ve vědě nějaký významnější krok. Má tam ty temné kšefty, že jo, s Rakouskem a jinde, to víme prostě, že univerzita vydělávala způsobem, který urychloval rozdělování vědeckých nebo akademických hodností v podstatě za peníze a v jakémsi zkráceném cyklu něco na způsob plzeňských práv. Ano, to bylo za ní. Tak, a já neznám jedinou myšlenku, kromě takových banalit a ptákovin, jakože je třeba v politice prosadit slušnost, jo, nebo tyhle ty moralistický zaklínadla, které nejsou vůbec o ničem, tak jsem nezaznamenal nikde žádnou myšlenku, která by snad mě zaujala, která by mohla přispět k řešení problémů České republiky. A kdo si nedávno poznamenal vtipně, že ty štáby, které mají jako dirigovat na sociálních sítích a podobně, že nějak si berou zřejmě v neděli volno a ona prý v neděli teda je utržená z řetězu a teď píše někde na tom Twitteru a Facebooku roztočené věci a četl jsem nějaké citáty, kdy jako to tam napsala sama, kdy nebyla jako pod kontrolou. Hmm. A je pravda, že se nedivím, že ti její PR dirigenti, že jim stávají vlasy na hlavě, protože až by to někdo vzal jednou a nějak tomu komentoval, tak by skutečně mohl doložit, že ta dáma jaksi kvalifikována pro výkon hlavy státu rozhodně není. Ono se taky nehovoří o tom, ty jsi tady už hovořil o tom, že jsou podivné, tam byly rychlokvašky na té univerzitě v Brně, myslím, že se jmenuje Mendlová, nejsem si tím jistý. Tak mezi nimi tam vystudoval za půl roku politologii pan současný premiér, jo? A to vím od člověka, který je
který je velmi, velmi i dobře informovaný. Taky už ho tady lidi slyšeli. Ale málo kdy se říká, nebo vůbec se neříká, že za paní, za rektorování paní Nerudové přišla Univerzita Brněnská o právo doktorandských studií. To je naprostá dehonestace a je to díky jí, díky jejímu vedení. To je naprostá dehonestace univerzity. To mě uniklo, to se přiznám, že jsem netušil. Já jsem to někde četl, právě já to taky nevěděl. Jo, taky jsem to nevěděl. Tak to je ostuda veliká. To je přeci druhý největší město, když má univerzitu a přijde o takhle elementární pravomoc, tak to je ostuda veliká, to je pravda. No proto taky byla odstraněna z vedení té univerzity. Jo, a dobrého rektora by se přece nezbavovali. Tak nějak, no. No, takže asi takhle. Jdeme ještě, máme ještě 5 minut, takže jdeme ještě na další otázky, které bych chtěl o tebe slyšet. Já předpokládám právě z toho, co jsme si tady řekli, a vycházím i z těch politologických studií, že do druhého kola má největší šanci se dostat právě paní Nerudová a Andrej Babiš. Dá se čekat to, co bylo při obou prvních volbách prezidentských přímých, že v ti všichni mainstreamoví a všechno bude proti Babišovi, tak jak šli proti Zemanovi. Myslíš si, že to Babiš ustojí u voličů, a nebo že se nechají ty voliči zblbnout tou krásnou tvářičkou Čaputovou 2 a zvolí podobně jako Slováci ženskou, která nemá o geopolitice ani ánung? No, já vidím paralelu hlavně v předchozím slovenském střetu o prezidentský post, to znamená mezi Ficem a Kiskou. Kdy se obecně shodilo, že Robert Fico je natolik známý a svým způsobem úspěšný i na Slovensku a tak dále, že přeci nemůže neporazit toho Kisku. A těm silám zákulisí se podařilo vytvořit situaci, ve které nakonec ten Fico prohrál. A prohrál z následky, které doteďka do značné míry ten smer jeho strana nese. Tehdy byl na vrcholu, víceméně téměř na vrcholu svých sil, své pozice, svého úspěchu. No a když prohrál v této fázi, no tak pochopitelně lidé ho začali hodnotit, mnozí lidé ho začali hodnotit trošku jinak. Já si myslím, že Andrej Babišovi hrozí něco na ten způsob. To, že do toho šel z zuby nechty, je pozoruhodné. Někdo říká, že možná ten vymyšleno tak, že buď vyhraje, anebo když nevyhraje, takže mu Miloš Zeman ještě dá jaksi abolici, aby ho dostal. Protože když vyhraje, no, tak bude chráněn, že, imunitou. A v případě, že nevyhraje, takže Miloš Zeman ještě před svým odchodem mu dá, mu prostě zruší celé to trestní abolice. Na abolici. Tak nevím, jestli je to pravda, to je spekulace. Myslím, že to říkali Vlastimil Tlustý, nebo od koho jsem to slyšel. A zdá se mi to poměrně jako věrohodné, nebo pravděpodobné. Tak. Logické hlavně. Ano. Tak, no. Když jsi tam mluvil o abolici, vážení posluchači, je vás tady zase hodně. Prosím vás, nemá smysl žádat hrad prezidentskou kancelář o milost pro Josefa Skálu, Jiřího Šifrina a pro mě, protože to se automaticky přehazuje na ministerstvo spravedlnosti, které nám ani jednomu tu milost nepodepíše, aby nám ji tam prezident udělil. Ale je všeobecným zvykem, že při odchodu po druhém volebním období, to znamená do naprostého důchodu politického, prezidenti dávají abolici. Udělal to Havel, udělal to Klaus, tou abolici, ta byla velmi, velmi rozsáhlá u Klause. Prosím vás, jestli můžu poprosit, pište na prezidentskou kancelář žádosti v co největším počtu, aby prezident Miloš Zeman při té abolici zařadil i nás tři, znova opakuju, Josef Skála, Jiří Šifrin
A já jako oběti politického procesu, protože čím více lidí tam bude psát, tím spíše se to k prezidentu, toho, tomu nejbližšímu jeho týmu dostane. Takže to je moje prosba. Pepo, říkáš něco k tomu? No, já s tebou mohu souhlasit. Vladimíra, my obavíme, že objektivně jsme v právu. Ano. My jsme nespáchali absolutně nic v rozporu se zákonem. Celá ta konstrukce proti námi je naprosto šílená co do své argumentace a jaksi nepřijatelná co do své reálné motivace. Je to na politickou objednávku a víme to. Ano. Budeme-li nuceni, svedeme tvrdý boj prostě při tom hlavním líčení. A myslím si, že této zemi neprospěje, když tam zaznějí všechny naše argumenty. A pokud by teda to státní zastupitelství chtělo zuby nechty trvat na tom, co třeba napsali někteří z těch znalců, tak se tato země a její justice prostě zesměšní. Zesměšní. Já nemám takový cíl. Taky jsme vlastenci. Já si myslím, že bude lépe, když schladnou vášně a celá ta kauza prostě bude jaksi odložena k ledu. Protože jinak my budeme muset bojovat jako lvi a já mám i přátelé v zahraničí, kteří jako to nenechají tak a tak dále. Čili byl by z toho skandál, který rozhodně České republice nepomůže. Já jenom mohu potvrdit, že my jsme s naším právním zástupcem dohodnutí, že se budeme odvolávat v případě špatného rozsudku a to až třeba k soudu na lidská práva do Štrasburku. No samozřejmě, Vladimíre, něco tak šíleného prostě na sobě nenechám. Přesně tak. Takže máme 20. hodinu, vážení přátelé. Pepo, ty se to zkus opravit ten Skype. Já se za 3:15 se ozvu po tom Skypeu, abychom dali přátelům našim možnost těch SMSek. Takže pustíme nějakou muziku a pokus se o to. Takže děkuju zatím. Tak máme po přestávce, vážení přátelé, a já zkusím zavolat po Skypeu teď Josefa Skálu, zdali to bude fungovat, abyste mohli psát SMSky a volat na telefonní číslo do studia Beta. Takže voláme. Tak, haló, slyšíš mě? Já tebe, ano, Vladimír, a ty mě? Já tě slyším výborně, zaplať pámbu. Tak se to povedlo, výborně. Tak se to povedlo, takže výborně, vážení přátelé, takže vy můžete psát SMSky a i volat v této druhé části na telefonní číslo. Známe to telefonní číslo do studia 731 720 756, protože telefon už je zapnutý a volný, protože předtím jsme to dělali po telefonu. Takže, Pepo, já se podívám, jestli tady máme nějaké dotazy a máme jich tady hodně, takže se asi dáme rovnou do těch dotazů. Ano. Tak, tady ne. Takže vemu nejdřív telefon, první telefon máme. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pánové, dobrý večer, pane Kapale. Já si jako vypnu rádio, jenom chvilinku malinkou. Jo, zdravím, pane Suchopáre, dobrý večer. Já jsem nestihl začátek pořadu, protože jsem se připojit pořadu k internetu. Takže jako, asi tuším, o čem se v tom úvodu bavili. Já dneska nebudu mít otázku, ale jenom bych rád takovou poznámku. Já jsem se účastnil všech třech demonstrací, sbíral jsem podpisy pro Josefa, mluvil jsem s fórou lidí a vím, že nálada mezi lidmi je vysloveně hodně mizerná vůči vládě. A to není podstatný. Ale podstatný je to, že vy, pane Kapale, Josef a pan Šifrín, vy jste se ocitli v situaci, která teda rozhodně není příjemná. To znamená, že vás chtějí obžalovat za pořad pokatení z roku 20. A mně se to nelíbí. A tak mě napadá taková věc, že bych udělal ještě společně s kolegyní Katkou jakousi veřejnou sbírku financí pro vás, abyste z té sbírky mohli vykrýt právní služby, jestli to tak můžu nazvat. Ano. Samozřejmě musíme to udělat podle zákonných pravidel,
A já bych chtěl spíš posluchačům říct, že jakmile to budeme mít všechno v kupě, všechny možný razítka a štemply, takže bychom mohli požádat posluchače, zdali by se připojili k této sbírce, a já věřím, že by posluchači velice rádi přispěli, protože je třeba, aby se vám dostalo jednak morální podpory, ale i finanční. Takže takhle, to je ode mě asi tak všechno. No. Poznámku jinak v otázku nemám. Děkuju, Pepo. Já chci moc poděkovat Mirkovi Suchopánovi. Mirek je neuvěřitelně nezištný, obětavý člověk, což prokázal mnohokrát, už o tom byla řeč i v první části dnešní relace. A má pravdu, ano, sběr, jakási sbírka na úhradu právních výloh naší obrany proti nadstiutráčné obžalobě samozřejmě je důležitá sama o sobě, protože nikdo z nás není zbohatlík, ale ona bude hrát i psychologickou, mediální, informační, nebo jak to nazvat, roli, protože bude zviditelňovat fakt, že my tři jsme sice pod tlakem, víme koho a proč, ale nejsme sami. Je spousta lidí, kteří jsou připraveni se za nás postavit, pomoci nám, podat nám pomocnou ruku, a to bude samozřejmě zviditelňovat celou kauzu ze správného zorného úhlu a řekl bych, pomáhat nám v přesvědčení širší veřejnosti o tom prostě, oč kráčí ve skutečnosti. Čili si Mirkovi poděkovat, bude to mít dvě významné role. Ano, musíme napřed dotáhnout ty administrativní detaily. Jakmile to budete mít, pane Suchopáre, dotažené do konce, tak mi dejte vědět a já to ohlásím samozřejmě v rádiu. Velice, velice rád, a jde mi i o to, aby jsme ukázali těm nahoře, že se umíme bránit za poctivý a slušný lidi a že je umíme bránit. To především. Ano, protože je to nespravedlnost a podle mě se dostáváme do roku 38-39. Tak a to je všechno. Už nebudu zdržovat. Pánové, přeju hezký a příjemný večer. Mějte se krásně. Naschledanou. Naschledanou a díky. Hezký večer, Mirku. Tak my jdeme na ty otázky. Dnes Pjakin ve svém pořadu mluvil o Katyni. Jak Rusové šli na ruku Polákům a vzali na sebe Rusové oběti katynského masakru místo skutečných vrahů Němců. A dodnes tato lež není v Rusku odvolána. Rusko se stále hlásí k tomuto činu. Polsko přitom patří k nejzavilejším nepřátelům Ruska. Je to škoda z ohledu k vaší kauze. Držte se, Táňa z Hradce. Tak s tím Ruskem to je i není pravda. Žel nejvyšší vrchnost, ano, zastává zatím z nepochopitelných důvodů stále tyhle pozice. Nicméně i v tom pořadu to zaznělo a já to budu nucen prostě specifikovat a konkretizovat i u soudu. Na ruské justiční scéně to je tak, že dva soudy rozhodly v neprospěch této verze, podle níž viníkem měl být Sovětský svaz. Takže nechci zdržovat detaily. Není to tak černobílé naštěstí, jak to vypadá. Já si Valerie Pěkina na tohle téma velice rád přečtu nebo poslechnu. Tak já bych ještě dodal, že na naší podporu máme, aspoň já mám, uloženou publikaci jediného očitého svědka při exhumacích, které tam byly v 42. roce pod kuratelou německých nacistů, kdy museli podepsat všechno, co jim nadiktovali. A pan profesor František Hájek okamžitě začátkem května, nebo začátkem polovině května, 15. května 45, nejdříve svolal koncilium lékařské, kde vysvětloval a pak napsal tuto publikaci, kterou zveřejnil, a tuto publikaci já budu na radu našeho právníka, který to má dispozici taky, tak budeme používat jako důkaz. A nehledě na to, zeptám se ti, Josefe, ty jsi v tom vyjádření, co jsme dostali oba dva, ty jsi tam někdy slyšel, že by nám tam zdůrazňovali, že jsme někdy o tom genocidu popírali, tam se hádali jenom o tom, že to udělali Rusové a ne Poláci, jinak nic. Tak samozřejmě, tak zaprvé genocida, či genocidium, jak je to tam nazýváno, jak je to nazváno v paragrafu 405
trestního zákoníku. Podle mezinárodních úmluvy o zabránění a trestání zločinu genocidy připadá v úvahu tehdy, kdy někdo systematicky likviduje určité etnikum nebo jeho významné části. I jeden z posudků, možná si vzpomeneš těch tří, které ti takzvaní znalci sepsali na žádost policejního orgánu, je vznesena otázka v závěru toho posudku, byť velmi nesměleň, ale je tam, zda lze opravdu usuzovat v tom směru, že by snad Sovětský svaz měl zalubem exterminaci polského národa. Tak to je dobře, že to napsali ten znalec. Já bych rád připomněl tři čísla, byť se teda tím dostáváme do té tematiky už víc. Těch polských válečných zajatců, kteří padli, byli objeveni v těch hromadných hrobech, bylo něco přes 20 tisíc. Válečných zajatců po válce polsko-sovětské na Prahu 20. let, kteří padli do zajetí pod velením Tuchačevského a zůstali v Polsku, tak bylo kolem 100 tisíc i víc. A minimálně 50 tisíc se nevrátilo domů, protože byli umořeni hladem, zimou, dřinou a často fyzickým násilím a terorem. A je pravda, že genocidy se nesporně vůči polskému národu dopustila nacistická moc. Poláku, jak známo, zahynulo rukou nacistických vrahů 6 milionů, což je opravdu velké číslo. Naproti tomu osvobození Polska zaplatilo životem 600 tisíc sovětských vojáků. 600 tisíc. Tedy téměř 30krát víc, než těch, kdo byli nalezeni v hrobech v Katyňském lese, jak se to zkracuje někdy, to byly tři velká pohřebiště a tak dále. Nechci to rozvíjet, ale já neznám ani nějaký soudní verdikt. Jediný soudní verdikt, který by označil to, co se stalo v Katyni, byť bych teda připouštěl, že to učinila napadená země Sovětský svaz a nikoli agresor nacistický, že by to někdo snad kvalifikoval nějaký soud s jurisdikcí závaznou pro Českou republiku, že by to klasifikoval jako genocidium. Já si těžko dokážu představit, jak šíleně kostrbatou konstrukcí bych tomu musel dospět. Tak jdeme dál na další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Šovo Martinu telefonu. Prosím vás, já bych se rád zeptal vašeho hosta na jednoduchou otázku. Jak si vysvětluje, že státní v roce 2010 ústy Medvěděva potvrdila v podstatě katyňský masakr ze strany Ruska, jaký na to má argument. Děkuji moc krát, budu poslouchat v rádiu. Naschledanou. Tak Medvěděv tehdy prováděl roztodivné kousky, včetně toho, že v podstatě dal zelenou té operaci proti Libii, která skončila tragicky. A on tehdy byl mluvčím té velmi liberální části ruských takzvaných elit. Projevilo se to v celé řadě dalších věcí, včetně toho, že počátek třeba války s Gruzií byl velmi neradostný a tak dále, a tak dále. Do hlavy Dmitrije Medvěděva nevidím úplně, dovedu si hledat, co představit, ale spekulovat nebudu. Ale co mohu říct si s jistotou, je, že to zvláštní rozhodnutí ruské dumy a teda Medvěděvovi výroky kolem toho, bylo napadeno žalobou jednoho z potomků po několik generací, teda potomků, přes několik generací, Josifa Stalina, který vyhrál soudní spor u Tverského obvodního soudu v Moskvě. A ten soud se usnesl jednoznačně, že zločin spáchal nacistický agresor na podzim roku 1941 a stotožnil se také s expertizami, které dokládaly otřesnou falzifikaci celé řady prostě dokumentů vydávaných za doliční předmět té verze, která dnes je jaksi dominantní a je považována divné za nějaký nedotknutelný kánon. Takže asi tak dumně poté, co se usnesla takto, se konal nedlouho na to kulatý stůl, jehož se zúčastnilo asi 15 významných právníků, historiků, poslanců a tak dále. A ten kulatý stůl do detailu, řekl bych, strhal celé to usnesení
ruské státní dumy, které bylo přijato čistě na bázi jaksi názoru těch poslanců, nikoli nějakých historických dokumentů, prvotních pramenů a tak dále. Čili ten obrázek je poněkud strukturovanější, než jak to vypadá na první a než jak se to vykládá v České republice, kde prostě se fakt, že Medvěděv se někde vyjádřil, považuje za směrodatný sám o sobě a nic jiného se prostě nepřipouští. Tak vážení přátelé, a já beru, teďka musím vypnout telefonát, vemu té SMSku, protože musím střídat, je vás hodně, musím střídat jeden telefon a jednu SMSku, abych byl spravedlivý. Zdravím vás, Vojtěch Filip je zrádce strany a pokud by se chtěl srovnávat s panem doktorem Skálou, tak je opravdu směšný, protože nesahá doktoru Skálovi ani pod tkaničky bod. A lidé jsou hloupí a nedokáží si srovnat kvality a vlastenecké smýšlení kandidátů, protože by byl pan doktor Skála jasný vítěz a takového člověka naše země potřebuje. Jen upozorňuji, že můj názor není názor staré komunistické komunistky, která hájí doktora Skálu, ale 35-leté ženy, která se bojí o budoucnost svých dětí a vaše neoprávněné obvinění můj strach o naši budoucnost jen posiluje. Věřím, že se pravda ukáže. Mějte se moc krásně a krásný zbytek večera přeje Katarína Benké. Děkuji moc, to jsou velmi milá slova, která ohřejí srdce a dobí baterky. Já jsem už několikrát a naposledy v sobotu na Roudnickém, se jmenuje Litoměřický stále odborný seminář, tentokrát se konal v Roudnici, ale záznamy našich vystoupení už kolují internetem, je tam Lenka Procházková, Ivan David, Radim Valenčík, Luboš Blaha, Honza Skalický, Honza Kavan, skutečně velmi nadupaná sestava řečníků. Tak já v tom svém vystoupení nedlouhém, asi na 12 minut, vysvětluji základní kostru toho, proč nekončíme tím, že jsme se nedostali přes turn taxisů příkop jako v té prezidentské volbě. Je třeba dát dohromady široké vlastenecké seskupení, které vrátí zdravé síly, zdravé jádro, ten pojem mi někdo mohl říct, že je zdiskreditovaný, ale je docela výstižný, obou levicových stran do reálné politiky, spolu se spoustou dalších vlasteneckých sil. Takže na tom teď intenzivně pracujeme. Má to zázemí v těch odbornících, kteří se dali dohromady pod názvem Rada národní obnovy, byť jim teda už rejstříkový soud zakázal použít to adjektiva národní, což je legrační, ale ve štítu to mají Rada národní obnovy. A to jsou velcí odborníci, Vláďa Štěpán, Ivan Noveský, Zdeněk Jandejsek, Radek Novotný, Honza Skalický a další. A mám dohodu i s oběma organizátory těch úspěšných demonstrací na Václavském náměstí, že jsme to my, kdo bude mít právo mít ve štítu onen velmi hutný a výstižný pojem, ne pojem, ale heslo Česká republika na prvním místě. My tomu chceme dát stabilnější nějaký tvar. Já chci i tady zdůraznit, že to není žádná zákeřná konkurence vůči jiným opozičním silám. Ne, je to snaha rozšířit opoziční, řekl bych, řady, potenciál i na půdě parlamentu jednou, tak, aby se změnil poměr sil a abychom přečíslili ty všechny, kdo dneska jsou spojeni hlavně v té pěti demolici. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, už můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapele, zdravím vás i vašeho hosta. Přeju vám krásný večer a chtěl bych se zeptat vašeho hosta. Kdyby do druhé volby přišla paní Nerudová a pan Babiš, koho by pan Skála volil? Dobře, otázka jasná položená. Poslouchejte odpověď rádiu, prosím. Ano, děkuji moc pěkně a přeju pěkný večer. Naschranou. Asi odpověď se dá očekávat. Andrej Babiš není mým šálkem kávy jako na 100%, rozhodně nikoli. Z důvodu si asi publikum dokáže představit. Nicméně Andrej Babiš je samozřejmě mnohem přijatelnější kandidát než Danuše Nerudová. Takže bych volil jí. My jsme jménem strany se vyjádřili nedávno tak, že bychom rádi, pokud někdo od nás bude chtít podporu, aby si o ní veřejně řekl. To si myslím, že je fér, že to je čestné, že to je normální. A pokud třeba Andrej Babiš
najde tu odvahu a přijde a řekne, já bych byl rád, kdybyste mě vy a vaši voliči a tak dále podpořili, tak já samozřejmě budu jedině pro. Tak já zaprvé za sebe, jestli mohu, tak já samozřejmě budu v prvním kole volit kandidáta Jaroslava Baštu, protože to je člověk, který jsem přesvědčený o tom, že by byl dobrým prezidentem. A pokud by se dostala do druhého kola ta dvojice, kterou pan posluchač označil, tedy pan Babiš a paní Nerudová, no tak je to jasné. Já tady 33 let ne, v prvních volbě to bylo jasné, v prvních volbách po listopadu, ale minimálně 25 let volíme vždycky menší zlo a já bych volil menší zlo, volil bych Babiše a znova opakuji to, co řekl Josef Skála, není mým šálkem kávy, ale za Babiše jsme nebyli stíhaní. Za pěti demolice ano. Ještě první kole, připoju se k tobě, Vladimíre, pochopitelně, že to bude Jarda Bašta. Jdeme dál na SMS-ku. Dobrý večer. Sbírali jsme hlasy pro pana Skálu, nevyšlo, smůla. Ale pana Baštu jsem zažil na demonstraci v Ostravě a viděl jsem člověka energického a s naprosto jasným obsahově kvalitním projevem. Tento člověk by klidně s jeho zkušenostmi a s kvalitním charakterovými vlastnostmi měl být příštím prezidentem České republiky. Prostě Bašta a basta, píše, hezky. Píše Marian K. z Ostravy. Tak, souhlasím. Tam se nedá co zdínit, já taky souhlasím. Tak, vemu teď další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Jirka Rabina z Habartova. Já vás zdravím, pánové. Jak, pane Kapale, vy říkáte ty negativní věci, pozitivní věci, já se nechávám nabývat od vás. jenom bych chtěl říct, že je to úplně všechno nějaký divný, ale nejvíc mě mrzí, a to bych chtěl říct, že Okamurovi, já vás poslouchám, vaše rádio, asi 4 nebo 5 let a mě mrzí, že Okamurovi vykrádají jeho hlášky. Česká republika na prvním místě, český občan na prvním místě. Jako jo, je dobře, že se tady dějou nějaké věci, nějaké demonstrace a podobně. Akorát mělo by se zdůrazňovat, že Okamura už o tom mluví hodně dlouho. Tak to jenom já, tak. Ano, máte naprostou pravdu, ano. Asi jenom k tomu, protože vykrádají mu program, zakládají nový politické strany, tvářejí se, jak jsou dobrý a přitom jsou to jenom prospěcháři. Hmm. Takže, ano. A panu Josefu Skálovi přeju do toho dalšího boje hodně sil a vám samozřejmě taky. Mějte se krásně, budu poslouchat v rádiu. Díky, naschle. Tak děkuju moc, děkuju. Pepo, komentuj. Tak já souhlasím s tím, že se i hesla kradou, že jsou síly, které teď vstupují do politiky s motivem někde si něco zprivatizovat, zmonopolizovat. Já jsem o tom konec konců mluvil opakovaně i na Václavském náměstí a sklidilo to velmi pozitivní ohlas toho giganticky velkého publika. Z druhé strany, takhle, my komunisté jsme taky hlásali už dávno řadu věcí, které dneska se dostávají do popředí. Mohli bychom si taky stěžovat, že si to někdo od nás jako převzal, ale já si myslím, že v politice tohle není rozhodující. V politice je rozhodující, nakolik dokážeme spojit síly teď a nakolik do toho dokážeme zapojit i lidi, kteří třeba ještě včera viděli věci úplně jinýma očima. To je konec konců to hlavní. Fakt je ten, že Česko na prvním místě říkal Okamura už asi před 5 nebo 6 lety. Tak máme tady další SMS-ku, teď je řada SMS. Zdravím, pánové, a co třeba odložené stíhání Karly Maříkové? Vím o dalších případech. Demolice jen přidala plyn k již rozjetého vlaku, píše Jarmila z Lázy. No tak to je pravda, že některé kauzy už tehdy jaksi nabíhaly. Nicméně takto agresivní jako dnes to nebylo. Tehdy nejvyšší státní zastupitelství neokřikovalo lidi výhruškami, že budou mít jiný názor na hlas, že jim hrozí až 3 roky vězení a tak dále. V tom si myslím, že máš pravdu, Vladimír.
Tak to říkala paní Karla o Karle Maříkové. Ano. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, panové. Tady Bohdan ze Slezska. Zdravím pana Skalu a pana Kapala. A chtěl bych panovi před panem Skalou pokleknout a speknout klobouk. Neskutečně kabarňák, tak jak řekl, že bude volit pana Baštu a za to, jeho, za to jako je, jak on smeluje, málo kdo asi na té vlastenecké straně nikdo tak nesmeluje, jak on. A chtěl bych mu akorát popřát, aby odešel z té strany, která ho hodila přes palubu, protože to bylo jednoznačně puč z komunistické strany. A až tu svoj, já jsem taky hodně spíš levicově založený a přál bych si, aby tam byla taková levicová, jako více, protože nejvíc dneska levicová strana za dělníky se bude jedině SPD. To je jednoznačně. A jestli on tam ty zbytky, taky ty by mohl je, tež ještě a něco z těch sociálních demokratů, z těch komunistů, těch poctivých komunistů, co byli, aby je ještě tež smelil a třeba dělal nějakou českou jinou stranu, aby za ní šli, protože to už dneska jsou všechno kolaboranti, paní Konečná a spol. A chtěl bych mu hodně moc poděkovat, jako jak se pekli i na tom, o tom odborném semináři, tam byl perfektní, tam ten litoměřící teďka v té rodnici, jak to bylo. A se mu všechno daří a že častým hostem na svém rádiu a je perfektní. A fakt díky za mu, jak to perfektně smeluje. Protože on mu fakt skutečně smeluje. A nejenom, že nejenom jsou to činy a nejsou to slova. Tak dobrou noc a budu poslouchat perfektní rádio. Dobrou díky noc. Dobrou noc, pane Bohdane. Jsem moc rád, že to, oč se snažím, je vnímáno pravdivě i ve Slezsku. Je to tak, o to se snažím a budu se o to snažit dál. Myslím si, že to je hrozně důležité. Díky moc. Tak máme tady další SMSku. Dobrý večer, vážení. Ten pořad o Katyni jsem poslouchal a vaše stíhání a snaha o odsouzení jsou jasným zneužitím současné moci. Pánové, mám druhé video, dokumenty, které šíří tu verzi, s kterou nepochybně budete konfrontováni. Pokud byste chtěli, aby bylo možné v klidu s tím materiálem pracovat, tak se i na to připravit, snad najít i to, kde to má slabá místa. Rád vám je nazdílím. Stačí říct si, píše Jirka z Pardubic. To znamená, že to je video dokumentu, které hovoří ve prospěch tedy Německa a v neprospěch Ruska, jestli se nemýlím. Tak jsem to pochopil. Jestli nám může Jirka z Pardubic to video poslat, tak velice rádi se s ním seznámíme. Jinak já, možná si z toho Vladimíra všimnul, součástí trestního spisu je i jakási obšírná dokumentace z webu aktuálně.cz. Ano, ano. A to je, tam jako už ztratili úplně zábrany, protože jestli takto významný policejní orgán považuje za, řekl bych, doliční předmět nebo dokument, který má nějak hovořit ve prospěch verze, pro něj se rozhodli, fotky pořízené nacistickou mocí v Katyni, když tam běhal ten SS-ácký patolog Buchc a další, a dokonce ty popisky pod těmi fotografiemi, ty jsou snad doslova obsány z protektorátního tisku. Když se na ně podíváš, tak i ten slovník a ten přístup, leda, že by někdo už se tak převexloval mentálně na webu aktuálně, že už jakoby byl k nerozeznání od teda protektorátních novinářů, ale jedno nebo druhé prostě. Já bych se spíš, Josefe, přikláněl k tomu, že to totálně okopčili, protože o úrovni současných žurnalistů mám velké pochybnosti. Protože dneska může být žurnalistkou, jak jsem se dosvěděl, žena, která mladá žena, která má absolvovala genderově sociální studium. A teď se živí jako novinářka. Nás učili něco jiného, to víš. Tak samozřejmě. Tak Jirko z Pardubic, pošlete mi to na mail, prosím. Můj mail máte, takže budu rád, když mi to pošlete. A díky. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka z Ústí nad Labem. Velice vás zdraví do studia, zdraví vašeho hosta. Chci se zeptat dvě otázky. Kdyby byla prezidentská volba a v druhém kole by byl Nerudová a pan ten z NATO. Pavel. Toho by váš host volil mezi těma dvouma lidma. A ještě se chci zeptat na jednu věc. Myslíte si, nebo takhle, teď mluvím čistě teoreticky, aby mě někdo jako nevzal úplně za slovo.
nehrozí nám v naší republice, že nakonec možná budou demonstrace lidí, kteří budou volat válku, válku, válku. Prostě jestli se to opravdu tak nějak nezmanipuluje do těchto konců, jestli prostě Fiala není premiérem pro to, aby tady vlastně vznikl za 4 roky opravdu skutečný válečný konflikt, který se rozšíří po Evropě. Dobře. Dobře. Teoreticky, aby někdo nevzal za slovo. Jasně, děkuji. Teoreticky nepřeju. Vyjádříme se k tomu, poslouchejte v rádiu, paní Věro, ano? Jo, moc děkuji. Díky, naschle. Je to pozvánka i dalšího povídání, ale já se budu krotit. Já si myslím, že varianta, že by v druhém kole proti sobě stály Nerudová a Pavel, je naprosto nereálná. Ta by byla reálná pouze za předpoklad, že by nekandidovali ani Babiš a připustili ani Jarda Bašta. Čili tady asi to bude tak, že jeden pól společnosti bude zastoupen asi Andrejem Babišem a druhý prostě zřejmě ta paní Nerudovou, případně generálem Pavlem. Takže to nehrozí. No, kdyby přesto ta situace vznikla, tak to se opravdu těžko člověk rozhoduje, protože je pravda, že u toho Pavla ta míra přeběhlictví, dezerce, kariérismu a toho všeho je možná ještě odpudivější než v případě paní Danuše Nerudové. Tak možná, že toto by nakonec sehrálo roli. Já si myslím, že ta varianta prostě nehrozí. A druhá otázka, no, dneska jsme si přečetli, že se konalo jakési velitelské shromáždění. Ano, ano, chtěl jsem o tom hovořit, tak povídej. A tam, jako už titulek, musíme být připraveni hlavně na velkou válku. Ano. No to je, já teda, když Vladimír nás jako chtějí potrestat podle paragrafu 405 trestního zákoníku, tak si asi povšiml, že hned následující paragrafy 406 a 407 počítají s podstatně vyšší trestní sazbou pro ty, kdo jaksi podněcují k útočné válce a k podobným kouskům, které mohou velmi vážně ohrozit životy, zdraví lidí, jejich majetky a tak dále. A opakuji se a řeknu to znovu, ne tady v dnešním pořadu. To je poprvé v našich dějinách, kdy vládnoucí garnitura opakovaně a naprosto hystericky vyhlašuje válku, v podstatě vyhlašuje válku, no, žene nás do války, no, na pokraji války minimálně v tuhle chvíli, s jadernou mocností. To se ještě nikdy nestalo. Nestalo se to ani za válek nepoměrně větších, krvavějších, ničivějších. Já vždycky uvádím příklad vietnamského konfliktu, nebo teda konfliktu v Indočíně, 4 miliony mrtvých, 60 tisíc amerických vojáků z zinkových rakvých domů. A přesto z Prahy nikdy nikdo tehdy neříkal, že jsme ve válce se Spojenými státy. Nikdy neříkal, že máme snad zabít jejich prezidenta, že se máme pokusit svrhnout jejich vládu. Když to dnes se takové věci jako pokřikují z úst ústavních činitelů. A do toho je velitelské shromáždění, které nám vzkazuje, že teda se máme připravit na to, že asi brzo do té války půjdeme. To je, já s tazatelkou souhlasím, to je něco naprosto šíleného. Naprosto šíleného. A my musíme spojit síly úplně s každým, kdo má jenom zbytek zdravého rozumu, abychom tomu zabránili. A já ještě dodám, že ten potentát vojenský, který tam hovořil, tak říkal ještě jednu zásadní věc, a to, že Česká republika musí počítat, že by byla cílovou zemí jako jedna z prvních, ne-li první. Jo, takže samozřejmě, protože my jsme kromě Spojených států největší nepřítel Ruska a my jsme na to, díky panu premiérovi, on je na to velice hrdý. Takže ano, mně to připadá, Josefe, jako řeči vlajkařů před 39. rokem. Tak nějak, no. Ale ani oni, jak si za prvé tehdy nebyli jaderné velmoci a za druhé, ani oni nehnali tu zemi takhle do války. Prostě. Ano, ano, ano. Jako, ne. Oni sice poklonkovali před fašismem, před nacismem, rozvíjeli jakousi rádoby českou verzi téhož. Ano, vedli antisemické keci, dopouštěli se jiných jaksi zhovadilostí, ale že by nás hnali vysloveně do války, tak to nějak si nepamatuju. Já si to taky nepamatuju, jsem se narodil, jak říkám, po vítězném únoru.
Ale ani z literatury a z výstřižku a to tak ne. Ale jdeme dál. Já mám z té války taky veliký strach. Tak tady otázka od pana Tomáše Štefla z Jindřichova Hradce, koho bychom volili, kdyby byl ve druhém kole Babiš a Nerudová, tak na to jsme už odpověděli. Takže Babiše jistě. Samozřejmě, znova já říkám taky Babiše. A vemu další SMS-ku. Dobrý večer, ačkoliv jsem komunisty nikdy nevolila, vás, pane Skálo, jsem volit chtěla, i pár podpisů jsem sehnala. Vážím si vás za to, že jste nepřevlékl kabát a necpal se do Občanského fóra. Máte úžasné vědomosti i charisma. Za to cinkání klíči bych si dala pár facek. Byli jsme mladí a nechali se opít rohlíkem. Žilo se nám přece jen lépe, za to doba je děs. Tato doba je děs. Škoda, že vám to nevyšlo. Přeji vše dobré a doufám, že uspěje pan Bašta. S ostatními kandidáty jsme totálně v kélu. Moc vás zdravím, Blanka T. z Brna. Moc děkuji, paní Hance, za taková zajímavá slova. Já jsem vždycky velmi rád, když se mi podaří, řekl bych, přesvědčit někoho, byť s časovým fázovým posunem, o tom, že ta pravda byla trošku někde jiné, než se to tehdy jevilo. A jsem velmi hrdý na lidi, kteří mají dost odvahy si to nahlas přiznat. To ne každý umí prostě. To je to. Já chci zdůraznit ze své strany, že nikdy nebudu se pošklebovat nikomu, kdo tehdy věřil v nějaké v tehdejší dobové rozšířené iluze, že se nebudu nad něj povyšovat, byť já jsem sám měl od samého počátku názor zcela opačný, než tehdy, jak si představoval dobový mainstream. My musíme táhnout za jeden špagát teďko a ne si vyčítat to, co bylo před po dneska vlastně 30 lety a tak dále. Mně se líbil jeden dobrý muž, který mě navštívil, když jsem stál v klášterci na Tohří, na předvolením takovým jako malým mítinku. On ke mně přišel, docela úspěšný podnikatel, a říká mi, víte, já vám to podepsat nemůžu, protože já jsem tady závislý na veřejných zakázkách a to by se někdo dozvěděl, kdybych o ně přišel, ale já vám chci říct, že vám zcela fandím. A na rovinu mezi náma je to tak, že já jsem tehdy pomáhal, míněno listopadu a po něm, 89, pomáhal rozvracet vlastní zemi, víte proč? Kvůli pár pitomým barevným obrázkům Nekrmanově v katalogu. Já jsem se začal smát a říkal, ježíš, to je kouzelný, jsi sám dospěl až k tomuhle poznání. To si musím zapamatovat. To je velmi šťavnaté. Ano, to je. Tak jdeme dál. Zdravím vás, pánové. Chtěl jsem se optat, zda dnešní ekonomická situace, kde hrozí celkový bankrot a tak naši vládní, jako bankrot státu, a tak naši vládní politici vyrukovali z možností třetí světové války. Děkuji za odpověď, posluchač Josef. Je to důležitý, mám k tomu informaci. Pepo, prosím, nejdřív ty. No, tak je taková drastická zvyklost, že když si vládnoucí kruhy nevědí rady s marazmem, který způsobili, tak z něj někdy chtějí utéct cestou válečného dobrodružství. Jenomže to, ono to bylo jaksi mimořádně kruté a bezvýchodné už před stolety a více než stolety. Vzpomeňme si balkánské války a potom první světovou válku. Natož pak v případě druhé světové války, dneska, to hrozí prostě generálním jaderným ohňostrojem a jadernou sebevraždou. Čili jestli máme v čele naší země lidi, kteří jen proto, aby neskončili v uličce hamby, kde by ty lidi opravdu je poplivali a jako vyhnali je na věčný časy od jakékoliv řídící pravomoci, jsou ochotni snad riskovat i válečný konflikt, tak to jsme se teda propadli do podsvětí, jaké česká politika od roku 1918 nepamatuje. A já bych ještě dodal, že podle hodnocení japonské, jedné z největších světových bank, japonské Nomury, tak co se to včera dočet, nebo převčírem, tak České republice, Slovensku a Rumunsku hrozí státní bankrot a měnová katastrofa. To byla analýza japonské banky Nomura. Takže okamžitě se začalo mluvit o tomhletom, o té vypuknutí té války a já mám obavy, že my bohužel
nemáme moře jako Řecko, které prodávalo, když zkrachovalo, tady se to neříkalo, protože to je člen eurozóny a Evropské unie, ale zbankrotovalo, státní bankrot to byl, a Řecko muselo prodat nejenom své nejvýhodnější a nejvýdělečnější přístavy, ale i rekreační oblasti a celé ostrovy. Česko nemá nic takového. Tak kdybychom zkrachovali finančně, k čemu nás tato vláda vede, tak by mě zajímalo, co bychom prodali. Teď už ani ten Říp nám nepatří. No, vládě, na rozdíl od Řecka, my jsme přeci jenom byli tradičně mnohem průmyslovější zemí a byť jsme teda většinu těch kapacit nechali zrujnovat a vydat do cizích rukou a podobně, tak stále máme věci, které Řecko nikdy nemělo. Například jadernou energetiku, která je ze 70% rukou státu. No. To je obrovské aktivum. A dovedu si představit, že na něj už má někdo spadeno. Jo? Takže ta realita je poněkud strukturovanější. Ale to, že hrozí, řekl bych, dluhová oprátka utažená kolem krku milionů fyzických osob, tisíců podniků a veřejné kasy, to je mimo jakoukoliv pochybnost. To je cíl přeci. To je cíl. Tak další SMSka. Dobrý večer, pánové. Na sbírku pro tři mušketýry určitě přispějí. Jeden za všechny, všichni za jednoho. Zdraví, Michal 62. Já vám děkuji, pane Michale, je to krásné rčení tohle. Vy velmi pěkně se mi to. To si musíme zapamatovat, Vláďo. Ano, ano, velmi, velmi vtipné. Děkujeme moc. Tak bohužel jsou to dokumenty, které se píše Jirka Spardovic, které podporují verzi viny Sovětského svazu. Jeden se jmenuje dokonce popravčí z Katyně, ale domnívám se, že seznámit se s tím, co asi na vás budou vytahovat, považuji za prospěšné, píše Jirka Spardovice. Ano, Spardovic, ano, budeme rádi, když nám to pošlete. Pošlete to mně, já to potom přepošlu Josefovi. Chci se připojit s poděkování, ano. Dobrý večer, byť v druhém kole Nerudová, Pavel, tak v druhém kole volit nepůjdu, Zapletalová. Ani já, paní Zapletalová, ani já bych nešel. A asi bych to taky vzdal, protože to je... Volit. To, tam není co si vybrat. No. To přesně tak. A než dávat hlas těmto dvěma lidem, no tak bych radši se práva volit vzdal. Já osobně určitě. Já jestli mohu, Vladimíre, krátce, teď to vyzní možná hloupě, ale skupina mladých levičáků z Moravy přišla s takovým nápadem, že v situaci, kdy nebude už jako nějaké východisko pozitivní, budou všichni psát na ty volební lístky, že prezidenta má být Josef Skála. Že to bude takový protest masový, který prostě jako vnese určité osvěžení do celého toho volebního procesu. Tak se to tady řekl nahlas. Jasně, ano, to je taky jedna z možností. A nebo taky jsem se dočetl dneska zrovna, že hodně Čechů utíká do Karibiku trvale bydlet a dokonce menší česká kolonie na nějakém malém ostrovku, jehož jméno si nepamatuju samozřejmě, je to někde blízko Dominikánské republiky, kde se tam té české kolonii docela daří. A na mě se tady kolikrát lidi ptali, kam by měli utíkat, kam, jo, eventuálně. A já jsem říkal, nevím. No a dneska jsem se právě dočetl, jak si tam krásně ti lidé, co tam jsou a něco umějí, prosím vás, aby se tam uživili, tak jak si jim tam krásně žije. Dovedu si to představit, ano, spousta lidí míří tímto směrem. Slovenský ekonom Lupták se odstěhoval na Mauritius, pokud dobře rozumím. To je velmi zdatný chlapík, já jsem ho měl několik nějakých pozadu a jo, tak shledal, že to tady bude špatně, no tak už se tam víceméně natrval, asi odstěhoval. Někteří lidé tvrdí, že se odstěhují do Ruské federace. Toto vyslovit na hlas je zřejmě asi svatokrádež. Samlouvám. No, dobře, já jenom reprodukuji jejich jaksi výroky. Například jeden farář je to vykládal nedávno ve vlaku do Plzně. Člověk 45, poznal mě, nějak mi děkoval za to, co dělám a svěřil se mi s tím, že až to tady bude ještě horší, že se chce dostat až někam poblíž Vladivostoku, tam dokončí, ano. Kde prostě snad rozdává stát pozemky a tak dále zadarmo nově příchozím, takže tak mi se svěřoval s tím svým plánem. Tak,
Něco na tom asi bylo. Pro mě už to není, já už to tady dožiju. Buď to dožiju na svobodě, nebo to dožiju ve vězení, nebo já nevím. A doufám, že se nedožiju toho, abych se koukal, jak tady na ruzinské letiště je atomový hřib. Tak. Doufejme, že generálové američtí z tomu zabrání, že ve finále budou mít slovo velmi významné oni. A všimli si, jak zareagovali i v Bílém domě, já tím nechci jak si dělat advokáta nebo nějak malo lakovat na růžovo, ale když přišli Poláci a Ukrajinci s tou šílenou verzí, že tam padla ta ruská raketa, tak je v podstatě jim zatli tipec a velmi rychle. Velmi rychle, takže tam, jakmile to překračují z tu hranici, tak já si myslím, že oni se mají natolik rádi, že jako nedopustí, aby to skončilo výměnou jaderných ohňostrojů. Tak ještě máme čas na jeden dotaz. Pane doktore Skálo, neskutečně jste mi to nadal a máte pravdu. Je mi 57 a pamatuju si hesla, myslím komunistické. Je velká pravda, že tolik příkoří nebylo. I obyčejný člověk si mohl založit rodinu, dostal byt, dostal půjčku na zařízení bytu. Ne, vše bylo špatné, ale co se tady děje za bordel za posledních 30 let? Hrůza. Jiří Rabina, Zábartova. Díky moc, já si myslím, že to tak je. A chci říci, že my, kteří jsme byli blíž u dřezu, abych tak řekl, politické moci, což byl i můj případ, samozřejmě známe slabiny tehdejšího zřízení, myslím si, mnohem lépe ještě než lidé, kteří to kritizovali nebo vnímali, tak říkají z ulice. V některých věcech by byly mnohem kritičtější než jiní, a některých naopak budu bránit jako lev tehdejší dobu, protože to, co se o ní povídá, dneska je místy naprosto scestné. Takže díky, já jsem rád, že takové poznání se šíří i napříč veřejností. Tak já jenom k tomu řeknu, že já mě nikdo nemůže, kdo mě zná, říkat, že jsem příznivec minulého režimu. Ale snažil jsem se i za minulého režimu, zaprvé jsem byl kritický, za což jsem byl stíhaný taky, jako teď, ale za druhé jsem se snažil být vždycky objektivní. A zeptám se jenom, kolik se za 40 let vybudovalo přehrad, bytů, elektráren, továren a kolik se za 33 let vybudovalo nyní? Já si myslím, že je to naprosto jasné. Ne, to srovnání je, pokud ho někdo připustí veřejně a v konkrétních číslech, tak být advokátem dnešního režimu, tak chodím kanalizacím. A ještě jedna tady připomenka. Josefe, co říkáš na to? Já to naprosto nechápu. Já jsem se dneska dočetl a tady děkuju posluchači, že mi to připomněl. Posluchač Milan z Prahy mi to připomněl. Ten napsal, dobrý večer, volební pokec Pavel Nerudová považuji za hoknu, jak se říká v Brně, zdraví Milan z Prahy. Ale jak generál Pavel, tak paní Nerudová byli na návštěvě v Řeporích u toho prasořeporice. Rozumíš tomu? Oba dva tam u něj byli a Nerudová si s ním velice, velice notovala. Pavel ostatně taky. Tak Josefe, na závěr, co tomuhle tomu říkáš? Já se ti přiznám, že jsem to považoval za hoax, jak se dneska říká, jo? Že to snad někdo si vycucal z palce, aby jim malinko pošpatnil reputaci. Ale i ty mi potvrzuješ, že to zřejmě se odehrálo ve skutečnosti. A to pak znamená, že oba tito svatoušci, co se tváří jako strážci liberální hodnota, já nevím čeho všeho, cítí potřebu se opřít i o to nejnearomatičtější podsvětí české politiky. Ano. A to jim vystavuje, myslím si, velice jasné vysvědčení. Přesně tak. Závěrečná slova našeho dnešního hosta Josefa Skály. Josefe, děkuji, že jsi si na nás a na naše posluchače udělal čas. Probrali jsme nepříjemné záležitosti. Já doufám, že to všechno dobře dopadne a přeju ti stejně jako sobě a Jirkovi Šifrínovi hodně sil, hodně dobrých nervů
a vnitřního klidu, protože nás nečekají dobré časy. Souhlasím s tebou, Vladimíre, děkuji moc za pozvání a velice rád vyhovím i každému příštímu pozvání. Samozřejmě, že přijde. Takže ještě jednou díky a teď už dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, zítra ve středu od 19 hodin tady bude jeden z účastníků demonstrace 26. listopadu na Letné, energetický odborník, už jste ho tady měli dvakrát, Vladimír Štěpán, který mi slíbil, že tady vystoupí, a budeme si povídat nejen o energetice, ale budeme si povídat i o demonstraci a budeme si povídat o výhledech, které nás budou čekat v této oblasti po novém roce. Takže nenechejte si to ujít, já si myslím, že to bude zase jedno výživné povídání, takže zítra od 19 hodin pan Vladimír Štěpán. Ode mne je to také všechno, přeju vám dobrou noc a klidné, krásné a veselé sny, když už nám ten život přináší jenom většinu trápení.